Dneska si povíme něco o Jackovi. Ale ne o tom pirátovi, ale o tom opičákovi. Kdy se stal nesmrtelným? Proč neutekl, když ho Tiadalma pustila z klece? A měl Jacka rád? To všechno se dozvíte v dnešním videu, ale ještě než se do něj pustíme, tak bych vás rád chtěl poprosit, jestli byste nedali Perle vláhy odběr, protože více než 2/3 z vás ho nemá. Jedno video podobné tomuto trvá na vytvoření nejméně 15 hodin, tak budu rád, když mu dáte like a když už tam dole budete, klikněte i na to červené tlačítko odebírat a zvoneček vedle něj. Díky. Opičák Jack je druhou opicí Hektora Barbossy. Tahle kapucínská opice byla považována za nejhorší opici v celém Karibiku. Barbossa si ji pořídil potom, co vedl spouru na Černé perle a pojmenovali po kapitánu Jacku Sparrowovi, kterého vysadil na opuštěném ostrově. Opičák se společně s posádkou pak stal prokletým a pomáhal jim najít a pozbírat všech 882 astéckých mincí. Poslední minci sebral Willu Turnerovi na lodi Interceptor a vrátili Barbossovi. Byl také přítomen Barbossově smrti v jeskyním komplexu na Isla de Muerta. V ten moment na něj také přestala působit kletba. Netrvalo to však dlouho, protože z pokladu poté ukradl jednu zlatou minci a stal se tak znovu prokletým, jak můžeme vidět v potitulkové scéně z prvního dílu. Poté se Jack dostal na palubu Černé perly, která se jela podívat na místo, kde byl Isla de Muerta. Zjistili však, že ostrov se potopil do moře. Opičák tak zůstal na perle pod velením kapitána Jacka Sparrowa. Pokusil se však ukradnout nákres klíče k truhle mrtvého muže. Jack ale střelil Jacka, teda kapitán Jack Sparrow střelil opičáka Jacka. Ten utekl bez zranění, ale k jeho smůle bez kresby. Hodil tedy alespoň Jackův klobouk do vody a ten k překvapení všech pokračoval v plavbě a nesnažil se pro něj vrátit. Později, když loď navštívila ostrov s kanibaly, tak mimo jiné opičák vzal Ragety mu jeho dřevěné oko. Poté se posádce podařilo Jacka chytit a zavřít do klece. Vzali ho sebou později k Tiadalmě a Jack ho vyměnil jako nesmrtelnou opici za informaci o truhle mrtvého muže. Opičák Jack ale neutekl a zůstal u Tiadalmy v chatě, protože si všiml věcí Barbossy, kterého Tiadalma přivedla zpět do života z očistce. Poté se s ním posádka potkala, až když přišla prosit Tiadalmu o radu, jak dostat Jacka Sparrowa zpět z říše Davyho Jonese. Opičák Jack seděl Barbossovi na rameni, když se šel dolů ze schodů se ukázat posádce. Opičák Jack byl s Barbossou i na výpravě za záchranou Jacka Sparrowa. Když se Jack ptal, jestli někomu opravdu chyběl, tak opičák Jack zvedl ruku a díky tomu mu Jack povolil, aby s ním plul. Také se zde spřátelil s papouškem pana Kotna. Bojovali spolu také mimo jiné v bitvě v Singapuru, kde ničili továrnu na Rachejtle. Když však po návratu z říše Davyho Jonese vypukla hádka na perle a Barbossa namířil pistolí na Jacka Sparrowa, tak i opičák Jack namířil na papouška pana Kotna. Opičák Jack během parleje na malém ostrůvku s Lordem Cutlerem Beckettem před bitvou ve víru Calypso vzal ze země Jackův toler a dal ho Barbossovi. Při bitvě pak zůstal na perle, kde byl svědkem improvizované svatby Willa a Elizabeth. Drazí svatebčané, sešli jsme se tu, aby jsme tě připíchli ke zdi. Poté, co se Will na lani zhoupl na Holanděna, si za ním vydal. Teda spíš ho Pintel a Ragety vystřelili z kanónu. I když ho tento způsob dopravy moc netěšil, tak naletěl na Makusův obličej a zaútočil na něj. Tím pomohl Willovi, který byl momentálně docela v nesnázích. Před potopením bludného Holanděna z něj utekl tak, že se přidal k Jackovi na jeho padák. S Hektorem zůstal i při zničený Endeavor a slavné pirátské výhře. Byl s ním, i když Barbossa zase nechal Jacka bez lodi a odplul od Tortugy. Někdy po odplutí z Tortugy byla perla napadena pomstou královny Anny. Lodí nechvalně proslulého piráta Černovouse. Díky moci Tritónova meče oživil perlu a poslal jí proti její vlastní posádce. Barbossovi muži byli poraženi, ale Hektor díky tomu, že obětoval svou pravou nohu, těsně utekl. Po útoku se perla potopila, ale Černovous si za pomoci vůdů uvěznil v láhvi a s ní i opičáka Jacka a papouška pana Kotna. Jack Sparrow později tuto láhev našel a díky Joshemímu Gibsovi se jí i zmocnil a všiml si také Jacka, jak se tam na lanech houpe. Mimochodem, odtud samozřejmě pochází název tohoto kanálu. Ne, tu opici nesnáším. O rok později byl Jack vrácen spolu s Perlou a papouškem pana Kotna do své původní podoby. Znovu se zde setkal se svým pánem, Hektorem Barbossou, se kterým pak cestoval na ostrov Černých skal, kde se schovával Poseidonův trojzubec. Během cesty vzal Jackův kompas a poté, co se Barbossa dozvěděl, že je Karina jeho dcera, vzal i rubín z jejího deníku. Jack Sparrow se pak snažil přinutit Barbossu, aby mu dal kompas i opici, ale Jack mu zacpal pusu.
Co chceš? Tu v opici. Chceš Jacka? Jasně. S ním ho dám si o kvečeři. Poté, co se Hector Barbossa obětoval, aby zachránil svou dceru Karínu, se jeho opičák Jack přidal k posádce a vzdal hold jeho památce tím, že si dal svou ruku na hrudník. Když se Jack s Perou ujmul kapitánství na Černé perle, tak mu Jack dal kompas. Jack tím byl překvapen, ale kompas přijal. Když pak přikázal, aby perla vyplula, tak mu opičák Jack skočil na rameno, jak to udělal Barbossovi. Jacka s Perou a to překvapilo, ale opičáka Jacka přijal a vypluli k horizontu. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like a do komentáře můžete napsat, jestli jste z něj všechno věděli. Pokud máte dlouhou chvíli, přetočte si video na začátek a můžete spočítat, kolikrát jsem ve videu použil slovo Jack. Pokud se vám počítat nechce, tak si můžete do komentáře tipnout. První komentář se správnou odpovědí dostane srdíčko a připnu ho nahoru. Pokud jste vydrželi až sem a nemáte odběr, tak to rychle napravte a přidejte i zvoneček, ať vám žádné další video neunikne. Budu se těšit u dalšího videa na kanále Perla v láhvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.